Ahoj lidi, tady je Matt a já vás vítám u novýho let's play na novou hru, takže na novou sérii, a ta hra se jmenuje Deadpool a je to vlastně hra na motivy komiksu od Marvela, takže je to klasická Marvelovka, ale není zase tak klasická, protože tenhle ten hrdina je úplný opak Spidermana, opak Supermana, opak všech možných Supermanů dohromady, superhrdinů samozřejmě dohromady, protože furt jenom chlastá, furt chodí jenom za tady těma holkama a tak dál. Takže jsem fakt moc zvědavý na tu hru. Já jsem koukal na pár gameplayů od nějakého Amíka a úplně jsem se neskutečně řezal, protože ty hlášky, to je něco jak Doom jednička, to je prostě úplný kill. Takže jdem na to. Já bych si chtěl zapojit. Já to budu hrát na joysticku a už koukám, že už reaguje. OK, our hero is chilling out maximum. No, já to berem. OK, a máme si vybrat Terran Ultra Violence. Já si vemu střední úroveň, to bude stačit. Já jsem fakt na tu hru zvědavý, protože co jsem viděl, tak jsem z toho chcel. Upřímně jsem se smál. Totálně. A já nevím, jestli to pro přeskakovat, ale uvidíme. Bohužel to nejde přeskipovat. Ježíš. No tak, honem, já bych se strašně těším, až si to zahraju, protože je to fakt úplně mega hustá hra. Teď jí zastřelí úvod. To prostě je úplně maniak. Anyway, looked over your proposal. Not gonna pretend I understand any of it, but the answer is no. We're gonna pass on your big game idea. What? He said no? That was our chance to make our own video game. Maybe we shouldn't have written the proposal in crayon. Relax. You know he's gonna call back. Oh yeah, because of the Deadpool. Hey, Peter. Já bych si skipnul, nebo se tady uřežu smíchy. Jo, jde to, ve zrníkem. Tak proč mi to nešlo ale na tom? This is bullshit. A script? Like some dingus word writer's gonna know better than me how to show how amazing I am. On se normálně drbe devítko na koulích, ale to really. Yeah, right. What's so amazing about that geek? Click. Stávej, boj. Máme zmáčknout levou páčku, aby si to prdel ze mě. Hey, okay. What's that? You guys tracking my every move now? But jo, I haven't even accomplished anything in this game yet. And there's another one. Oh! So it's gonna be one of those games, vypadá? Huh? On vypadá jak takový, jak v těch sadomaso vole filmech. Takový ten v tom oblečku, akorát je trošičku víc nabůstěný, no. Explore my apartment. OK, máme proskoumat. Jeho domeček. So, how's the ball looking coming along? No. Red Rocket! You just sit tight, and I won't have to shoot you. Plan big dog. Okay. Máme opravit kytaru? Nechci. To je prostě taková hustá arma. Mlask. Dobré. Už stačilo. Obviously the prop guys never got around to making me an awesome guitar. Jasně. Okay. Wonder what's in here. Fuj, v tom se koupeš, ty prasco. Kill Garms? Počkej, zkusím ho vzít. Yeah. There we go. Now we're talking. What the fuck? So to... Much more realistic. Fine. You asked for this. Hunters of hope! Oh, I gotta love the ones that make you sweat. Prostě vím, on dělal, že mu nestačí ten malinký čtvereček, tak... tak to prostě vytáh. Why would anybody want to see that? I sure as hell don't. Why did they think I wear a goddamn mask? Hope this game doesn't like try to do the whole tragedy behind the comedy thing. Co tady? Máme jít ke dveřím, mám vím. Let's see what's behind door number one. Fuj, teď se podrbal na prdeli. We're coming! We're coming! Underwear? Are you trying to say underwear? Hello, delivery from Mr. Deadpool.
need your autograph right here, please. Yes, yeah, I wanna kill stuff. Jasný, no, I still want to play with my young. Já hello, chci. Sir. Dej mi to. I have a package. So do I. Yoink. Yoink. Package. Package. Shit. As I no, to je manuál, ten stejně nikdo nechce, z toho si dělají všichni prdel. To můžeme přeskipovat. Ale to je úplně halus, zatím se mi to líbí. Tak, a teď asi je to, jo, to je ta výcviková místnost. Ah, a sewer. How quaint. Does anybody remember how to play? I never read the manual. You can't read. Yes, I can. I only play PC games. Hey, there's some text. Oh. Player, read that okay, shit. Skáču. Do whatever Double High Moon says. Sweet, jump button. Hop, hop. Light attacks, check. Heavy attacks. Okay. Got heavy it. Attack. I command goons to spawn so we can test our match skills. Hej, co to děláš? Ten bomba. Our light and heavy attacks together and see what okay, happens. Musíme tady spáry se šlehat. Tak ty. Oh, nechutný. Enemies can't hurt us while we are můžu něco sebrat? Nemůžu. Yes, ty králo, ono to střílí. You know what's better than not getting hit? Hitting back. Ej, masakr. You and boy. Ok, můžeme si něco koupit ve storu. Ach, so. Máme 2000, tak co si můžeme koupit? Maximální náboje, tak ne. Hele, tady je new upgrades nahoře. To už máme koupený. Nemáme, máme. Aha, to stojí 5000. Ok, we get it. Buttons do stuff. Let's move on. What did you have in mind? Tak jo. Besides you two schmucks, one crate, co to ještě umí? Jo, tím to střílí. Interakce. Okej. Okay. To si děláš, prdel. Já se tady normálně nafouknu na foukovací hrad. Jdem si zaskákat. Dělej. Mačkám co nejrychleji, že abych si to nafouk. Whew. Sometimes it's the setup work that'll get you all tuckered out. Tak pojď, Wolverine. Bounce house. Boing. Boing. Woohoo! Banana. Boing. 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 Banana. Woohoo! Boing. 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 Woohoo! Tam vyskočit aspoň. Boing. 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 Banana. Boing. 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 Banana. Boing. Hey, we don't take fall damage, so go nuts. Aha. No, fall damage. Cože mám udělat? Not very stealthy, were we? Let's try that again. Oops, spat jsem. An unsuspecting bad guy. Let's stealth kill him. Jasný, máme jít teď potichu a zabít ho do hlavy. Okay. Máme na výběr. Já ho zabiju takhle. What the fuck? Ty jsi šerým cárka. Dobré, toho beru. A teď co? Jo, tady máme nějaký penízky, tak to si pozbírám. That is impossible. Yeah, but a já už bych chtěl nějakou vraždu. Já to šílená hra, se to přežil jako svině. Upgrade, už máme jaký upgrade, už máme 13 000 bombardák. It more money pay, aha. Tak počkej, dead points jsou něco jiného než money play. Aha. No nic.
The more bad guys we kill, the more upgrades we can unlock and purchase yes. with our points. Teď... I like to spec my Deadpool for defense and healing. Já nevím, yeah, I like tam, to spec my Deadpool for nougat and cream filling. No, tam je to ošklivý, máme jít asi tudy nahoru, že? YouTube and blow in hole. Jasně, takže máme položit bombu nahoru. OK, tak to není problém. Ale musíme sdílet tady korunky. Musím říct, že se to na tom joysticku hraje docela obstojně. Čekal jsem, že to bude horší. Ale kamera mě zatím ani moc nějak nezlobí, takže nestěžuju si zatím. Ale ještě jsem nepotkal žádný zlý lidičky, takže čekám už jenom, kdy už tady budou. OK, class. Tap jump while jumping towards a wall to perform a wall jump. Ta-da! Hezký wall jump, tada! Tam se potřebuji dostat. Tak. OK, všechny penízky musím se sbírat. Ježiš. Ano, jsem spadl jako idiot, ale žijem dál. If it were me, I'd chain wall jumps together. Máme skákat jako idioti po stranách. Připomíná mi to Prince of Persia. Ještě na mobile, to bylo bombový. Taky trošku ze skákačky. Oh, no jasně. Na poprvé jsem to neudělal. Hej, kde jsem? Jasně. What the f... Hej, kam jsem se teď dostal? Press the jump button in midair to do a double jump. Jo, jasně. It's awesome. Laws of physics be damned. Už to mám. Oh, and hold the jump button. Musíte prostě počkat díl. Takže kudy ještě teď? Nahoru, tudy. Tady se budou penízky a tady bychom měli už dát někam tu bombu, ne? Jdou se dát ještě vejš. Já, tady. Okay. OK, a teď už tam pletím tu bombu. Yes. Time to go boom. Boom. That's what happens when you mix C4 with a bean burrito. Now be honest, I'm not the only one with a little bit of shit in their pants right now, am I? Jde si posadal nohy. Dobré, takže jdeme dál. Light attack. Deadpool. Hey baby. What the hell is going on down there? Security. Get off your duff and respond. I'll be in my penthouse. Don't let that clown get in here. Penthouse, huh? Tak všechny jdu se kam úplně, pojď, ty chceš mohla vůdou dolů. Why are we here again? Haha, we're getting caged off some billionaire douche novel. That'll be media mogul chance. Hej, tak to je úplně masakrozní, gamerska. Babies cry. Hej, tak se bych se nechce seknout. Tak ty, ubliž taky. Nechtěl jsem ti ublížit. What are we doing again? Elevator. Ale řekl jsi zvol to, brácho. Are you even paying attention? Of course I am. Making sure you were. Na. A teď kam? OK, baby. Nový kombo jsem se naučil. Wow, you are one lucky guy, because that would have taken most people's head. Nový upgrade. Tady máme upgradey. Aha, na ní není. No money, no funny. Sorry bro, kde máš hlavu? A štíte z toho hlava kolem. Tenčí ruka. Hej, nesložil z vás někdo ruku, pánové. Uvidíme. Třeba se někdo o ní přihlásí ještě. Kašlu na to, chtěl se vás zastřelit, ale tohle je větší. Stát.
what? Mustard with that? Okay, mám otevření to momentum. Alert! We are locking elevator access now! Troops should give you that! Listen, you little masked moron! Nobody comes into my house like this! Aha, I hope it was worth it! On bouchnul do lidi, do žlu, do červeného. The elevators are disabled. Oh, I know! Let's just get some chimichangas and wait for him to come downstairs. Or we can find a way to shut down power to the entire building. That would force a system reset, bringing power back to the elevator. Like this guy. We should keep him around. To maintenance! Somebody get down there and shoot their clown! I am not a clown, sir! What a yucky clown! I'm talking to you. Když mě nenaučím se krýt, tak já nevím. Umřeš. Násilnou a bolestivou smrtí. Co ty myslíš? Tak, cítí. Ustaneš chimichangu. Oh, kámo, tady dostratil nohu. A tam na ruku, ježiš, Maria. Mrtvej. A jdu si sebrat ale ty boty za tebe. Jo, a jdu si to naupgradovat. Ok, jdem dál. Jedu dál. Tyhle jsem hnusnej. Fuj.